Fotohrádky to je název výstavy hned tří autorů. Ti zde představují fotky, které jsou tak trochu jiné. Při jejich vzniku autoři nedbali ani tak na zachycení reality, jako spíš na to, aby fotky dávaly velký prostor pro představivost. Jedním z autorů je Vladislav Vrba. Snažím se používat jako poměrně jednoduchý metody, jednoduchý postupy. Spíš to je o té kvalitě té fotografie a hlavně, jako, aby tam jako bylo něco, co tam vidím nejen já, ale aby to viděli nějak i ty, ty lidi, kteří se na to koukají. No. Kromě děl pana Vrby můžete na výstavě shlédnout také fotky Emila Minzberga, který hodně pracuje se symetrií. Posledním autorem je Jaroslav Joch. Jeho fotky na výstavě můžou lajkovi připadat třeba i rozmazané, zdání ale klame. Používám vlastně jako jeden z mála těch autorů jenom takový ty manuální vlastně postupy pomocí fotoaparátu, ne pomocí počítače, protože počítač se musím pochlubit, počítač nemám, takže to vlastně dělám takovou víceméně klasickou metodou, takže vlastně některé fotografie jsou umyslně rozhýbané a některé, a většina, vlastně to je fotografie, která je třeba by snímaná z odrazu vody a vlastně tím, co ta příroda sama, ten Pohyb větru, co udělá s hladinou, tak pak asi takhle vypadá. Cílem autorů výstavy je dělat fotky, ve kterých si může každý něco najít. Ke schlédnutí budou v knihovně do konce února.